Šel jsem dneska pozdě asi až 30 minut na trénink, což se mi dlouho nepovedlo. Bohužel se to stává docela často, ale vždycky jsem zápasil na Vánoce a už opravdu mě to štve. A v tu chvíli prostě mám chuť jako rozmlátit úplně všechno. A uvidíme, či zostane v této váhe, alebo pohodě vyššie. Ale uvidíme. Musíte jít vyššie, lebo oni jsou velmi ťažký. Šel jsem dneska pozdě asi už 30 minut na trénink, což se mi dlouho nepovedlo. Ale nemám omluvu, výmluvu, ale jakož fakt jsem poslední dva dny trpěl bolestma, prostě jsem nemohl spát, tak jsem musel pozdě, slyšel jsem budík, ještě si musím doma uklidit ty dárečky, co mi tam nechal Pézas. To se stává prostě. Bohužel se to stává docela často, ale vždycky ten trénink nějakým způsobem zvládneme, tak protože jsem měl mít po něm dalšího klienta, tak bohužel jsme nemohli nastavovat a byl jsem hodnější. Nemůžu jíst tak, jak bych chtěl jíst, nebo spíš, jak jsem naučený z Vánocí. Já mám furt zápasnickou náladu. Já mám furt stejnou náladu. Já nepotřebuju Vánoce k tomu, abych přiháněl s jídlem. Ale jde to v pohodě naštěstí, protože nemám tak daleko od posledního zápasu, takže jsem nic se vyněvený. To furt na tom stejném, no. A když mám rád strašně Macka, mám ho fakt rád, je to fajn klub, hodný klub. Ano, Máca se neumí kousnout, on je top 10. Za mě je Máca top 10 u nás v Česku. Ale prostě jakmile se má dostat výš, tak já si myslím, že má v hlavě nějaký blok nebo něco a prostě ho to nepustí dál k tomu, aby byl fakt ta jednička, i když na to má. A Matuš Juráček z Lahore, určitě to bude fajn zápas. Co vlastně dobrý? My jsme slibovali, že tady nebudeme sami. Sami tady nejsme, je tady s námi MMA zápasník Matuš Juráček. Ahoj Matuši. Dobrý den. Hezký odpoledne, my si tě tady trošičku vyspovídáme. Tak a co tě dokáže tak jako vytočit do byla? No, většinou, když nemůžu něco najít. A v tu chvíli prostě mám chuť jako rozmlátit úplně všechno. A jednou jsem měl jít na nástup a nebo jsem ten klobouk nemohl najít. Někde v šatně prostě ho někam dál. A v tu chvíli jsem začal nadávat, řvát, že kde je ten klobouk? Já nejdu prostě bez mého klobouku, já nejdu. A naštěstí přišel kámoš Dan Vokal, který se nenouvědomil, že má klobouk na hlavě, takže to je asi něco novýho, jako zpestření, ono teď už se trénuje trošku míň, protože se musí odpočívat před tím zápasem a být celý den doma, tak je to jako fajn, ale já zase, jak jsem si vypnul tyhle ty Instagramy a Facebooky, tak to ani nevidím a vždycky jenom přijdu někam a je to zábavný, potom vždycky volá babička, že mě slyšela v rádiu nebo tak něco, tak to je fajn. Jak hodnotím svoji formu olympijsky? I když nejsem v tomhletom zápase asi favorit papírovej, tak ale udělám všechno pro to, abych vyhrál. V jaký váze je Lohore nejsilnější? Já si myslím, že v té veltrový. Ta 7-7 v té byl vždycky nebezpečný, fyzicky na tom bude nejlíp. Silově si myslím, že na tu váhu je taky výborně vybavený, takže v této váze je nejnebezpečnější. No a já ho vnímám, takže paráda. My ti řekneme slovo, aha, a úkolem bude říct první věc, co ti naskočí. Posilovna. Činky. Forma. Já. Dieta. Teď. Vánoce. Super. Hudba. Hudba crazy. Počasí. Počasí dneska nic moc. Oktagon. Oktagon nádhera. Fotbal. Fotbal Slavie Praha. Dovolená. Dovolená, no, tak to se těším, až bude. No, je to. To byla rychlovka. No, bomba, zvládli jsme to. Len my dva, ja? No. Pána Arpi chorý, čo? Asi, hej. Basky, tak nepojdem do Prahy? Neviem. No, Vady, čo zase, deje? O 11. Prečo? Išiel fyzio. Som v ťažkej príprave asi pol roka. Myslím, že v strednej váhe akože moje plány nie sú žiadne. Asi to není ani moja váha, lebo mimo tej prípravy mám tých 8-8. Vidím to tak, že budem asi musieť chudnúť na ten welter. Uvidíme, či zostane v tejto váhe, alebo pôjde vyššie. Myslím si, že asi nie, no. Bude musieť ísť vyššie, lebo oni sú veľmi ťažkí. Tak kýmto, že máme, to sú jaký chlapy. To je obrovský. To je chlapa, to je veľký, no. Fyzicky. To sú veľké šampóny, no. Myslím si, že to bude atraktívny zápas, lebo však ja som akože postojar viac menej. Určite ukážeme divákom peknú bitku. Rado vyniká hlavne v tvrdosti. Má dobré časovanie, napríklad na prechod na zem. Magnor sa to väčšinou snaží ťahať na zem a tam ukončovať z pozícií ground and poundom v mounte. To je jeho taká dominantná pozícia. Niekedy sa stáva, že aj na tých prelims zápasoch
sú 100 razy aj viackrát lepšie zápasy, ako sú na tých hlavných kartách. Či je to Jurášek, či je to Lohore, Keita, Páleš, to bude veľmi zaujímavý zápas, čo sa týka postoju. Každý chce ukázať to, že nie vždy to každému vyjde a vždy aj tak tej klietky jeden musí vyjsť proste víťaz, takže treba fandiť a ostať pri nich. Anušť. Zápas přes Vánoce, který teďka mám už asi, dá se říct, pátý v řadě snad. Vždycky jsem zápasil na Vánoce a už opravdu mě to štve. Už jsem zápasy neměl. Přesunuli jsme ten zápas vlastně z Ostravy kvůli těm zákrokům, kvůli těm operacím, že jsem nebyl schopný tu Ostravu nastoupit. Zase se to cukroví musí odepřít a tadyhle z ty věci. Jelikož je to jeden z mojich nejlepších kamarádů. Jsme takový malý, velký. Hlavně je to hlavně reptilián tady gorily. Takže já věřím tomu, že Danto se to urve. On vždycky simuluje, že ho všechno bolí, ale v tom zápase je zlej, takže dostane ho na klec, dostane koleno a vyhraje. Doufám, že se tam nebudeme po sobě nějak válet nudně a nebude to nějaký nudný bodový konec pro jednoho či pro druhého, ale já doufám, že to nějakým způsobem povedu do cíle tvrdýho a povede se to ukončit. Hodně si mu to on to nějak simuloval, takže je najetej a teďka musím udělat váhu, nejíst ráno tej koblihy a má to podle mě vyhraný. Tak očekávám první kolo hodně agresivní a výbušný a to si chceme pohlídat a přebírat tu iniciativu, hlavně nenechat ho tolik pracovat a nenaběhnout si na nějaký ty otočený granáty z druhého gardu.